Ahoj, nebo dobrý den, vítám vás u našeho pořadu Profík, který mapuje zajímavá zaměstnání. Dneska jsem v turistickém ráji, jsem v obci Hřensko na Děčínsku a hned na úvod prozradím, že dnešní profese bude nejenom zajímavá, ale také hodně neobvyklá. Tak jdeme na to. Za dnešním profíkem si ale musíme dojít. Pracuje totiž v soutěskách, ke kterým vede romantická cesta, lemovaná z jedné strany skalami a z druhé strany řekou Kamenicí. Procházíme skalními tunely, vydáváme se přes lávky, až dorazíme ke startovacím bodům, tedy k pramicím. Po dlouhá staletí byla tato část řeky nesplavná. Později se po ní plavilo dříví, místní lovili pstruhy a lososy a některé soutěsky obklopovaly a dodnes obklopují skály vysoké až 150 metrů. S rozvojem turistiky tu nechal kníže Edmund Kláry Aldringen vybudovat dnes velmi známé soutěsky Edmundovu a Divokou. Na jejich stavbě se tehdy podílelo až 200 italských dělníků a dnes jde o největší atrakci Národního parku České Švýcarsko, která zažívá už 120. sezónu. A to je on, náš dnešní profík, převozník Indián. Kolikátou sezónu už tady v Hřensku kroutíš? Tak pro mě už je to 8. sezóna v nádherném prostředí Českého Švýcarska. Udělal bys mi soukromou výšku? Samozřejmě udělal. Tak jdeme na to. Zmíněné soutěsky jsou přístupné pouze jízdou na pramicích. Edmundova je dlouhá 960 metrů a divoká soutěska 450. Ty nejenom, že lidi plavíš, ale samozřejmě vyprávíš i zajímavé historky. Neměl bys pro mě jednu? Ano. Jedna z místních historek vypráví o převozníkovi jménem Johan Jäger, který zde jako první tehdy na dřevěných loďkách poprvé v dějinách převážel turisty. Psal se rok 1896 a pan Johan Jäger vyráží s plnou lodičkou turistů na svou první plavbu. Tento datum si zapsal i se svým jménem na skalní masív pískovcový naproti dolnímu přístavu. S tím, že až skončí, datum doplní. Pan Johan Jäger ovšem náhle zmizel, nikdo neví kam. Od těch dob se vypráví, že když jsou podzimní a jarní mlhy nad řekou, převozníci můžou slyšet a návštěvníci takové šplouchnutí do vody. To prý pan Johan Jäger na své dřevěné loďce proplouvá kolem. Nastoupí na svou loďku a proplouvá kolem, kdykoliv se mu zachce. Pan Johan Jäger je králem této soutěsky. No, výborně, tak to bylo zajímavý. Děláte třeba nějaký zajímavý plavby? Ano, zajímavý plavby děláme. Máme tady třeba svatební obřady. Doplním, že při svatebním obřadu se soutěsky na několik minut uzavřou a novomanželský polibek se odehrává pod místním vodopádem. O jízdu na pramicích je v posledních letech nebývalý zájem. Například loni sem zavítalo na 303 tisíc turistů. O hladkou plavbu se stará 16 převozníků, kteří svůj výklad zajišťují nejen v češtině. Indiáne, v kolika jazycích jsi schopen komunikovat? Tak, čeština je jasná, němčina je nezbytná, ne-li povinná. Jinak hovoříme plynule slovensky, rusky, polsky a letošním rokem se nám sem dokonce vloudila i arabština. Práce je to určitě fyzicky náročná. Kolik vůbec váží plně obsazená loď? Samotná loďka má okolo 850 kg. Když jsou plně obsazené sedačky, to je 26 lidí, může vážit až 2,5 tisíce kg. Práce je to opravdu fyzicky velmi náročná. Zvláště v prázdninových měsících se převozníci nezastaví. I proto tu vypomáhají brigádníci. Pluje se za každého počasí a každý převozník, zvláště pak o prázdninách, absolvuje 10 jíst nahoru a 10 dolů. Indiáne, je pravda, že každý převozník si musí tohleto bydlo udělat sám? Ano, je to tak. Každý si musí vyrobit své bydlo, náhradní bydlo. A kdyby i o to přišel, nejlépe je mít 3 bydla připravené. A stalo se ti, že jsi se někdy třeba i vykoupal? Ano, stalo se mi to. Bydlo se mi zaseklo mezi kameny, jak jsem se ho snažil dostat, tak mě to vyhodilo hned do vody. Náš převozník Bohumil Chmel by neměnil.
Když je práce náročná, je prý celý den na čerstvém vzduchu a v nádherné přírodě. Stále v kontaktu s lidmi. Je zaměstnancem obecního úřadu Hřensko, který nabízí výhodné platové podmínky i zaměstnanecké benefity. Na kolik si vůbec přijde takový převozník? Tak měsíčně to vyjde zhruba na těch 18-20 tisíc korun. Při nějakým náročnějších dnech, kdy jsou tam díl, tak mají samozřejmě přes časy, takže mají příplatky. Mají nějaký benefity? Benefity mají, zaměstnanecké benefity v podobě stravenek, dále pak mají oblečení, erární se dá říct o to otce, a pochopitelně se na ně rádi usmíváme. Jo, tak to je bezvadný. Mimochodem, co dělají převozníci v zimě? Tak v zimě část převozníků práci nemá, obec není schopna všechny zaměstnat přes zimu, ale část těch pracuje u obce na takových těch uklízecích pracích a dalších přípravných na další sezónu a podobně. Jasně, tolik tedy povolání převozník a bližší informace hledejte na těchto webových stránkách.